13 kousek. No. Zastala přehraj. No schválně. Ale moje uši. Nedávej pořádek. To nedáš. No to je dobrý, jo. Škala, to je do půlnoci, jako jo. Každý už. Co to bylo? Ty vole, co to bylo? Jsme nějaký železnej ten. Ale už vůbec Pepo, jo? Doděláme tady, to není vůbec potřeba dělat. Teď to přehraj.